Час кормений. Я розумію. А й си? Хотів би сеструху протягнути. Po tobě už ptal. A co chtěl? To neřekl, ale bylo to důležité. Řekl, že má za ním přijít do Hot Flash. Tam teďko dělá. Musíme to nadzvednout, bude to potřebovat víc chlapů. Jsem ráda, že jsi tady. Tak, zjistil jsi, co Steve chtěl? Zabili ho. Ale proč? Proč by někdo zabíjel Steva? Vezmi Eriku a na několik dnů raději zmizte. Kam jdeš? Teď je čas na odplatu. Tak to půjdu s tebou. Tohle se tě netýká. Nepleť se do toho. Vím, kam pojedeš. Taky se mě to týká. Odevři.
Tady nic nedostaneš. Co si myslíte, pane Kim? Že se tady budete takhle potloukat? Díky, kámo. To už stojí za toto zveřejnit. Cením si velmi vysoko vaši práci. Samozřejmě s vaším jménem. Poplatek jako obvykle? Jsem rád, že s vámi mohu spolupracovat. Staráš se o Eriku? Proč? Co chceš?
chceš dělat?